Dívejte, je to opium, už jsem to ukazovala několikrát, takže nebudu se o tom rozpovídávat sáhodlouze. Dávám dolů do popisu pod video nejenom odkazy na všechny produkty, které tady ukážu, ale dám tam také odkazy na videa, ve kterých už jsem mluvila o oblíbencích, které mám delší dobu, jako je právě třeba to opium. Opium je od značky DSD, to je značka, která byla vyvinutá pro profesionály, trichology, dermatology, to už jsem asi taky říkala. Zkrátka jsou v tom látky, které podporují růst vlasů, hustotu vlasů a hlavně sílu vlasů, což teda já chci. Nejenom tu hustotu, ačkoliv prostě s tou hustotou už jsem jako spokojená. Je to prima, o hustější vlasy můžu mít vždycky, to jako jedině budu ráda. Ale šlo mi o sílu, protože já vždycky těch vlasů měla docela dost, ale jemný. A potomhle ty vlasy jako sílí, nejsou tak jemňoučký, protože ono to dělá to, že vám to jako posiluje vyloženě ty vlasové folikuly. A já používám ještě další přípravek. Stále stejný DSD, tady ten fialový, který je na potlačení zlatých tónů ve vlasech. Používám to už delší dobu, už se vám to několikrát ukazoval.